Pavla Polišenská původně pracovala v nadnárodní korporaci v Praze. Před 16 lety se ale s manželem rozhodla, že založí rodinu. Vrátila se do rodného Zlína a začala přemýšlet o vlastním podnikání, které by jí umožnilo skloubit rodinný život s tím pracovním. Kamarád přišel s tím nápadem začít vyrábět zmrzlinu. No a manžel objevil prostory v nákupním centru Centro Zlíny, dřívější Carrefour. A začali jsme s tímto nápadem pracovat. Měli jsme si vybrat bar do Rakouska, začali jsme se učit v Hradci Králové vyrábět zmrzlinu a v podstatě jsme se učili všechno za chodu. Po zlínské kavárně následovalo otevření kaváren v Ostravě a Brně a v současné době její společnost Ice Café provozuje dvě kavárny v Luhačovicích. Každá ta kavárna byla sama za sebe další posun v tom podnikání. Byly to nové nápady, seznámení se s novýma lidma, je to práce, komunikace, je to tvoření, já lidi mám ráda, takže mě to baví vymýšlet nové věci. Každá ta další kavárna, každý ten další region byl zase něčím nový. Jo, ty Luhačovice sami o sobě jsou krásný prostor pro tvoření. Je tady spousta lidí, kteří jedou odpočívat, takže můžeme jim nabídnout to, co mají rádi, osladit jim život. A kde vidí budoucnost své firmy? Snažíme se posouvat tím, že tady nabízíme i zdravější věci, jako jsou chia pohárky, panakoty, rodurty, které nám vyrábí jedna ze zaměstnankyň. Potom samozřejmě chceme jít s dobou, takže neustále obnovujeme naši nabídku a chceme samozřejmě přicházet pořád s něčím novým. Pavla Polišenská získala v soutěži ocenění českých podnikatelek za rok 2018 první místo v kategorii Malá firma.